Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze série Subnautica 2. Máme tady 18 a jdeme hnedka do hry. Vy moc dobře víte, co nás čeká. A mám pro vás takový malý překvapení. Hnedka na úvod musíme počkat, než se nám načte hra, abyste to viděli. Tak, tam jsme, to znáte, ale teď se podívejte. Šup, vidíte to? A vidíte to? Takže teďka nejdřív střihem, jak se to všechno stalo. Takže to budeme chvilku napínat a pak se vrátíme sem do reálného času. Má situace vážná ohledně vody, takže to bude určitě rybana. To udělám následovně. Zkusíme to. Úplně v pohodě s rezervou. Tak první, co si udělám, než se vrátím. Jo. Přemýšlel, co to hledám. Mám dva. Jo. To je nejlepší jasnost. To se nemůžete ani divit. Tohle je prostě alfa a omega mýho života a budoucnosti. Co je? Jsem dělal dva hieroglyfy nebo nedělal? Jo, já jsem udělal jenom jeden, já jsem blbej. Děkuju, super. Tak ještě by to, když už jsem tady, to by mělo jít taky udělat. Bezproblémově. Uvidíme. A titany jeden. Tak tady už. Aha. No. Tak to jsme poskočili. To je progres jako čuně. Jo. Tady už nám vlastně chybí jenom čip k té místnosti, takže to je bomba. Čekáme, až se mi vyrobí voda, pak půjdeme do těch hlubin zpátky. Takže teďka si trošičku tady zabudujeme. Pěkně, kolik máme pevnost? 9,8, dobrý. An aquarium just for looks. Or your own personal sushi factory. You decide. Paráda. Zase jsme pokročili o něco. Bomba. Tohle se mi začíná líbit. Ano. Pěkné. Ha. Ježiš, tady jsem to nechtěl. Sorry. Tak, další věc si udělám. Jednotku, nevím k čemu je to dobrý, ale udělám si to. Ale máme to, aby jsme měli klidný svědomí, že jsme to neudělali.
Uvidíme. Zatím si to dám do Aliena, je to přece on. Nevím, jestli to tam patří. Jak jsme na tom s vodou? Čekám furt na vodu. Haha. Tak jste měli možnost to vidět, já hnedka vylezu ven a první, co udělám, že se tady porozjídnu kolem, protože požor, myslím si, že tady najdeme i něco zajímavého. Odstraním čapku, pak se neděje nic. Dobrý. Pozor. Filtrační oblek, no nekecejte. A tohle je další věc nová. Já věděl, že mě to tady... To si pak zase přečtu, já vám to takhle nechám. Kdo to neznáte, já se pak přečtu mimo... natáčení, aby jsme to neprodlužovali, tak to by bylo tohle, ještě by to chtělo nějaký materiál, co je tohle to tady. A tam se ještě tak potom vydáme, to bude určitě brána do něčeho, kam budeme muset jít, na to bych dal jet, nebo na to bych vzal jet, jo, to někomu bych ho taky dal. Nevím komu. A já už to nebudu prodlužovat, já jenom se takhle kouknu okolo. Ten základ nějaký máme. No a jdeme hledat vchod. Jdeme hledat vchod. Já tu nemá, že bych tam šel. No jo, to je naše rybana. Margarita. Dobrý. Než jí tam vlezu. A tam snad jiný vchod. Počkejte, tam se nějak. Uf. Já nevím proč, já si myslím, ty to fakt jenom typuju, že tenhle ten je do vody a tenhle ten je upravený, že může i na souš. Ale nevím to, to jenom se domnívám, protože nevím, nevím, myslím si to, pozor. No, když mě to nedošlo, já tuhle tu místnost vůbec neznám. A jak to, že si ji nemůžu načíst, jenom, nebo já už ji mám. Ale. Jasně, filtrační oblek můžeme udělat, není problém. To ještě nevím, k čemu to bude dobrý, ale si to potřebujeme. Taky dobrý. Prosklený, jasný. Ale jak to, že si nemůžu načíst tu místnost velkou? Že by pak i zevnitř? Ty jo. Ne, tady je, jo, dobrý. Dobře. O, dveře, přepážka a místnost, no tak to už se těším na stavění. Ty brďo, to bude luxus. Tak se jdeme naposled nadechnout a než já bych tam nemusel jíst ani do toho. To
prodlužuju, co? Dobře. No, ta. Tak. Já jsem tu nenašel žádný vchod, takže jdeme. Jdeme dovnitř. Já myslím, že jí to šlohnu a bude svatý klid a pokoj. Načít nemůžu nic. Je tu teda bordel. Já netěším se na to setkání. Očekávám mačetu pod krkem. Ty vole. I told you to stay off my land. You trained that thing? Next time I let him tear you to ribbons, Altera. I'm not with Altera. I'm Robin Ayu. I'm looking for information about my sister Sam. I think you might have crossed paths. Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses and then get off my sea base. If you're not Altera, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my sea base? Maybe once Altera's off my back, I'll remember something about your sister. There's some junk on that table that might help. I couldn't get it to work. No. Slušností je za sebou zavírat dveře. Toho blbce jsem se teda lek, co to je, pro Bůh. No, pedáčko. That far out to sea. Swimming back for land was... Zase si to můžete přečíst mimo potom, pozastavit, já si to přečtu mimo. Na stole říkala, že je pár krámů, že neví, co s nima. Co to je? Snow Fox? Pozemní vozidlo, aha! Testovací režim. Co pak na to půjde? Now I just need to build the test override module. Then I can disable that satellite tower. Potřebuju sestavit, jasně, dobře. Takže my to musíme se vrátit. No v klidu, v klidu, v klidu, jsi prej vychovaný. Zdroj světla je odraze od útoku, to toho víme. To známe. Ty mě chceš jako pustit tam? A já ti tam vlezu. To nejde. OK. OK, takže tohle to je všechno, co můžeme načíst, jo? Doufám, že mi někdo napíše a tamhle v levo rohu si zapomněl, nebo na skříni, nebo kde ví Bůh ví co, to jsem na to hrozně moc zvědavý. Co je tohle? Podívejte se. Já se... To jsem si jaký vůbec nevšiml. A to je se mnou normální, ale jako mně to připadá normální, já s tím umím žít, ale pro vás to musí být úplně devastující. Psychicky. Na co se to díváte? Já považuji toto za uzavřenou záležitost. To jsem zvědavý, co mi zase napíšete.
Tak jo. Šup. Ti zavřu. Mějí se krásně. Tak, označíme si místo. Kam to dám? No, to je celkem jedno. Ono je to celkem fuč, če. Tak to bychom měli. Počkejte, já si tady vypnu. Bojka Margaret. Ta vypnem. Ale jo, počkejte, já půjdu teďka do té hloubky se podívat. Máme ještě nějakých 300 metrů rezervu, jak se koupnem. Kam to tady vede? No to jsem zvědavej. Jestli mi bude těch 300 metrů stačit. Je to dobrý. Haha! Ty jo. Doufám, že mě tu něco sežere, ale jdeme ven. No. Dobrý, jasně, základ jasně pro pokročilý technologie. Tohle je taky velká krystalická formace. Přečíst. Mangan, tak pozor. A teď to tady musíme teda prohledat. Nic nás netlačí, žádný čas, materiály potřebujeme. A pozor. Nefritové kapradí. Užitečné. Neužitečné, jako vždycky všechno. A pozor, pozor. Já věděl, proč jsem lezem. V tomhle tu hru miluju, že opravdu vás krásně navádí. Lithium nepotřebuju, toho mám mraky. Mám plnou skřínku. Další věc načtená. Se vám tady kouknem. Křemeny potřebuju potřebovat skla, ještě na další akvárka, další kyany. Super, tak to je nádherný. Tebe známe, jo, ale tebe si vezmu do akvárka. Ježiš, já jsem se chtěl lek, já jsem si to vůbec nevšiml, toho kamene žrouta. Pěkný. Co ty jsi zač? Ty seš... Jo, aha, ty seš ten na vodu. Ty v tom fialovém odrazu to vypadalo jako něco jiného. Kam lezeš? Tam ne. Tady. Máme ještě dost velkou rezervu. Co tady nahoře, jsem tady něco neminul. Pozor. Rybička, jak je exotická. Do akvárka s tebou. Ať to tam máme hezký, jo, vidím to tady. No. Taky dobrý. To prostě celý projdeme, kolik já mám místa, ještě dobrý. Já tu budu potřebovat hodně křemene, takže ten se mi zrovna hodí jako na zavolanou. To potřebuju si zvětšit tento akvárko, to velký. Potřebuju skla.
tady další. Torpédová paže. Torpédovou paži máme kompletní. Aj. Proč tohle hlášení nemám? To mě vůbec nedělá radost. Zase nějaká potvora. To je neuvěřitelný. Děláte si ze mě srandu. Zase na mě vybavne. To bude mít zase hnědý proužek na trenkách. Tyjo. Já se z toho pominu. Už je stačila ryba, nebo ten její medvídek, co na mě udělal buff. Doufám, že seš něco velkýho, ale začneš řvát dřív, než mě kousneš do zadku. Vezmu to, abych byl rychlejší. Jo. Tyhle ty dávají olovo teda jenom sporadicky, jenom když mají dobrou náladu. Já si budu muset udělat taky ten jaderný reaktor. Ten by ho už nějak nestíhá, jo, to nechci, jsem říkal, tohle je ale dobrý. Počkejte, já mám tady ještě uložený prostor, já jsem taky... Najděte se další urán. Teď já jsem hňupíček. Pojď no. A můžeme brát klidu další. Magnety zatím nic, no, blížíme se k místu živočišného druhu Leviatan, pozor. Já vím, že to mám, ale já mám problémy i s titanem, teďka budu stavět. 500. Haha, a je to tamhle. Co ty jsi za odpornou? Seš ty, jak jsem daleko od... Ale, kdybych byl zrovna blízko, kdybych ho měl za zadkem, to nemám. Kde seš ty? Vezmu urán, vezmu ten kyanit a jdu se nadechnout. Tady se asi nedočkám. Vzduchový kytiček. Jo, to víš, že jo, víme o tobě. Oj. Tyjo, tak teď jsem měl... Tyjo, ty jsi hnusnej, ale fuj. Fuj. Ty vůbec nejseš hezkej. Ježišmarja, mu zase... Tak to mají trošičku chybičku tady malinko. No, já vím. Kouknem se ještě kousek a půjdeme pryč. Předpokládám, že nám to na jedno kousnutí golema nezničí. Nebo předpokládám to. Tam je ten si ještě vezmu. Tady je křemen další. Jo. Protože když už jsem tady, tak aspoň si odsud odnesu co nejvíce těch materiálů.
protože my nepotřebujeme nic novýho, protože máme ještě na průzkum takových míst. No. To je paráda s tou vodou. To mě dělá tak obrovskou radost, to si umíte představit. Jo, to jsem se rozjel k nějakému fleku. Ámhle seš potvůrko. Hlavně ke mně nechoď přes zdi, ty. Nebo přes stěny. Že tady nemám... A je to tady zase. Ty seš hnus. Ale seš velký, tak bys tam měl být tak pružnej. Hehe. Chtěl by si mě kousnout, vy? Jo, na tyhle ty hnusy velký, já už jsem si zvyk. Ty jo, tak to ne. To nebylo nejchytřejší. Já to víš, jo. To tu dvě kousneš přesto, jo. Tak to nemůžeš myslet vážně. No asi jo, no. Běž do háje. Dobře, chceš to, budeš to mít. Já se tě nebojím, víš? Nezapomeň, že jsem zástupkyně lidstva. Jedno z nejhorších tvorů, který byl stvořen ve sluneční soustavě. S takovýma jako seš ty, nebo z takových jako seš ty si doma děláme bifteky. Kde seš? Asi zase objevíš, až vylezu z toho, viď? Jo, pojď, no. S tebou bojovat do kapacity mých baterek na opravátor. Kde seš? Zostal vejprask a je klid. Tady něco viděl, jsem tady chtěl něco sebrat. Máme ty křemeny. A je klid. No. A já si tě vychovám, mazliku. Jo, tohle jsem si chtěl načíst, já už vím. Jsi mi neudělal radost a neřad někde. Teď jsem se trošku vzdálil. Ty jo, pěkně řveš. Musím být rychlejší než ty. Hop. Ježiš, ne. No to je největší chyba, co může člověk udělat. On to je nejlepší drapák na laně, to si ho chytnete, přitucnete se na něj a jednou rukou do něj furt sekáte, takhle aspoň šel zlikvidovat Leviathan jeden, ale já si už půjdu ven. No, vrátíme se na bejsku. Jenom prosím vás jeden technický detail. Já vím, že tím golemem, těma prackama můžu sbírat materiál přímo do toho inventáře, co mám na zádech.
ale já to prostě nedělám, že to je pomalý, já si radši vylezu a projdu si to okolo toho golema, jo, vím to, abyste mi to nepsali, že to nedělám. No, vítej, sladký domové. Jo, ještě málo, jo. Tak. Nazdár. Nazdár. No, máme to za sebou. Já si věci rozstřídím už mimo. Už to máme dost dlouhý. Jenom by měl někdo těm leviatonům konečně vysvětlit, že jsem zástupkyně rasy Homo sapiens, která se nebojí predátorů, vetřelců a nějaká přerostlá žížala, která tady plave v vodě, to nás nemůže rozházet. Tak, budu se těšit dál, uvidím, co napíšete do komentářů. Já mám v úmyslu teďka začít obcházet ty signály, takže tam bychom měli nacházet nějaké věci, jestli něco je důležitějšího, než jít po těch signálech, ale vyloženě důležitějšího, co jsem přehlídl. Tak samozřejmě mi to napište do komentářů, jinak prosím vás, jestli tam za tím Leviatanem, pod Leviatanem někde něco je, tak to zatím psát nemusíte, protože já se tam 100% budu vracet, protože u té Margarity tam jsem v okolí našel dva nikly, takže tam to potřebuji, ten nikl toho máme teďka nedostatek, to už s tím kyanidem jsme v tom líp, nemáme magnetit, ale já půjdu ještě po těch signálech, ty jsou pro mě taky důležitý. Takže je to všechno, doufám, že se vám to zase líbilo, mně se to teďka hrozně líbí, jak už mám golema, jak jsem takový klidnější, jinak mějte se krásně a King se s váma loučí, čau, čau.